rozjímat nad zázrakem tvé lásky. Zázrakem, který vzbuzuje náš údiv. Zázrakem, který nás přesahuje. Nad zázrakem, kdy Bůh sám se stává jedním z nás pro naši záchranu. Tak tě prosíme, aby si nám dnešního rána dal vidět tvoji slávu, slávu tvého charakteru, tak abychom tě ještě více milovali a byli ještě více vtaženi do plnosti tvého života, kterou si nám přišel dát. Amen. Amen. Třeba sestry, my jsme před týdnem přemýšleli společně na téma Kristova božství a mohli jsme vidět na základě svědectví písma, že onen Mesiáš, který má přijít pro záchranu lidstva, není jenom člověk, má to být člověk, ano, a má to být někdo ještě víc než člověk, a nejenom někdo víc, ale Bůh sám, věčný Syn Boží, téže v podstaty s Otcem. V těch následujících nedělích, počínaje tou dnešní, bych velmi rád, abychom naši pozornost upřeli k tomu, že tento věčný Syn Boží se stal člověkem. Abychom společně domýšleli jeho lidství. A začneme v textu, který už jsme četli před týdnem, ale kde jsme právě četli pouze začátek toho textu, který se věnoval Ježíšovu věčnému božství. A budeme dnes pokračovat a budeme přemýšlet nad tím, co se to vlastně stalo, když slovo, použili terminologii evangelisty Jana, se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Ten text, který mám na mysli, je z listu Filipským z 2. kapitoly. A budeme číst od verše 6. Následující, apoštol Pavel píše věřící ve Filipách. Způsobem bytí byl roven Bohu. A přece na své rovnosti nelpěl, nýbrž sám sebe zmařil. Vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí. A v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. To první, co se dozvídáme, je, že ten, který je roven Bohu, ten, který je ve stejném způsobu bytí jako Bůh, na své rovnosti s Bohem nelpí. To je něco, co nám vypovídá právě o Božím, o Ježíšově charakteru. Nakonec apoštol Pavel tato slova, my jsme začali verši 6, uvádí následujícím způsobem, 5. verš. Nechť je mezi vámi, věřící, takové smýšlení, jako v Kristu Ježíši. A pokračuje takto. Tedy, jak přemýšlí náš Bůh? Jaký je ve svém nejhlubším nitru, to takhle pojmenujeme. A my se dozvídáme, že náš Bůh je Bůh, který nelpí, jmenovitě teď Ježíš, druhá osoba Boží Trojice, nelpí na své rovnosti s Bohem. Netrvá na svém výsadním postavení. Když si představíme konverzaci mezi Otcem a Synem, ve které Otec říká spása stvoření člověka, který byl stvořen v naší podobě ke vztahu s Bohem, bude závislá na tom, že ty, Synu, budeš ochotný opustit slávu nebe. Staneš se člověk. Ježíš by mohl v takové situaci říct, to není dobrý plán, já se nikam nechystám, já jsem Bůh,
a já tady zůstanu na místě, které mi právem patří, v nebi, v slávě, myslíme jiný plán spasení. Zadáme těm lidem nějaký úkol. Když ho splní, budou spaseni. S tím přichází všechna ostatní náboženství, falešná, lidská. Ale ten pravý Bůh, ten náš Bůh, je Bohem, který naši spásu chce dokonat sám, celé, bez naší pomoci, bez našeho podílu. A je ochoten nejenom toto učinit, sám vykonat dílo naší spásy, ale vykonat ho i za tu nejvyšší možnou cenu. Že Bůh, kterého vesmír nedokáže pojmout, protože Bůh ho stvořil, se stane jedním z nás. Vstoupí do prostoru a času, nechá se omezit lidským tělem. A kolika zemi prachu z toho jeho nekonečného zdárlivě stvoření, on jedině nekonečný. Na své rovnosti s Bohem nelpí, takového máme Boha. Nýbrž sám sebe zmařit. A to je terminologie, která není úplně srozumitelná na první čtení. Proto teologové 2000 let přemýšlejí, jak správně uchopit tohle Pavlovo konstatování. Co to vlastně znamená? Že tedy ten, který nelpěl na své rovnosti s Bohem, sám sebe zmařil. A ta základní otázka, která je položena, znamená to, že přestal být Bohem? Nebo že už potom byl jenom Bohem trochu? A řekněme si rovnou, že tohle je slepá ulička, protože Bůh nemůže přestat být Bohem. Jsou věci, které Bůh nemůže, všemohoucí Bůh, protože jsou v rozporu s ním sami. A jedna z nich je přestat být Bohem. Nebo být Bohem jenom trochu. To je Bohem trochu? Je možná postava řeckých bájí a pověstí, ale ne Bůh. Nemůže přestat být Bohem. Co to tedy znamená, že sám sebe zmařil? A možná to Pavel, bychom z toho nechtěli dělat přílišnou vědu, jakkoliv je to možné. To pojmenuje, co to znamená, že sám sebe zmařil. Vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí, v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. To je to sebezmaření. Dobře, ale pojďme to zkusit nějak ještě domýšlet, co se děje s tím jeho božstvím, když se stává člověkem. Pokusím se to přiblížit prostřednictvím dvou ilustrací přirovnání. Každý nám sdělí něco trošku jinačího. To první, možná o něco víc pro muže, ale sestry zapojí představivost, pokusí se vžít do následující situace. Jdete do autosalonu a chcete si koupit, uvažujete o terénním voze. Nejste troškaři, vyberete si Range Rover. Přijdete do toho autosalonu a je vám tam představen poslední model. Jak to musí být při prodeji? Všechno nablízkáno, naleštěno, sluníčko svítí, paprsky se odráží, nádhera. A díler vám nabídne, abyste se projeli, zkušební jízda. Samozřejmě, i kdybyste měli úplně záměr koupit, tak tu nabídku přijímáte a vyjedete. Jdete po silnici, dobrý, ale to je offroad. Patří mimo cestu. Když se nabídne první možnost sjet ze silnice do terénu, tak to využíváte. Je krásně po dešti, kde kaluže blátivo. Tak budete moci vyzkoušet, co to auto opravdu umí. Ocitáte se ve stále náročnějším terénu, ale to auto všechno zvládne. Přijíždíte z
zpátky do autosalonu. Auto je krásně obalené bahnem. Zaparkujete ho a přichází ten dealer a říká, co jsi mi to s tím autem udělal? Co jste mi to s tím udělal? Na něj odpověděte, vůbec nic, jenom jsem mu něco přidal. Máte pravdu? To auto žádným způsobem nepoškodili. Není promáčka, není poškrábané. Je tam navíc hodně bahna. A pravda, něco z toho, co bylo předtím, tak krásně vidět, teď vidět není. Ježíš Kristus, když se stává jedním z lidí, nepřestává být Bohem. Není o nic méně Bohem, než byl ve slávě nebes. Ale bere na sebe lidství. To jeho sebezmaření spočívá v tom, že zůstává tím, čím byl, ale k tomu svému bytí přidává něco, čím nebyl. Stává se člověkem. Stává se poníženým služebníkem, který bude věrný až na smrt. Když svým učedníkům, a vybírá si jenom tři, chce ukázat něco víc, chce vtáhnout ještě hlouběji do své identity, do pochopení toho, kým je, pak zhodí na chvíli ten závoj toho lidství. Asi víte, o čem mluví, proměnění nahoře. Září jako slunce. Šat oslnivě bílý. Ano, on je víc než jenom člověk, ale on je především celý člověk, ale také celý Bůh. Pojďme se podívat na to druhé přirovnání. Pokud sestry se nedokázaly zapojit při tom prvním, tak snad teď. Král. Bohatý, mocný, vlivný, se rozhodne, že chce poznat, jak žijí obyčejní lidé v království. Ti nejubožejší, žebráci. Zmýšlí, jak to udělat, promyslí, uvědomí si, co by to znamenalo a rozhodne se, že to udělá. To znamená, obleče se jako žebrák a vydá se do ulic. A jenom zjišťuje, že má hlad. A byl zvyklý, že v takové situaci sluhové začněte nosit táci. Udělá to? Ne, on se rozhodl, že chce prožít, jak žijí žebráci na ulici. Že chce prožít autentické lidství, když teď myslím na Ježíše. Nezavolá, bude trpět hladem. Nějací opilci ho napadnou. Začnou mu ubližovat fyzicky. Co udělá král? Protože chce, aby jeho zkušenost s lidstvím byla autentická. Neudělá to, co by mohl, protože stále je král. To znamená, nezavolá své stráže, své vojsko. Můžeme si klidně představit, že jsou tam k dispozici, on by mohl. Zasadobuje to Ježíšovo. By mohl kdykoliv zavolat tu svoji armádu. Ne. Autentické lidství vyžaduje, aby Ježíš trpěl. Aby nevyužíval výsad svého božství. Tak vidíme Ježíše, který nejenom tedy je zakryt ve své slávě lidským tělem, to je to vnější, ale také Ježíše, který pokud jde o svá božská prerogativa, se jich dobrovolně vzdává. Nebude je uplatňovat. Protože chce být člověk, má být, musí být člověk jako my. A tak se stává tím,
čím nebyl a i nadále je tím, kým vždycky byl. Plné božství a plné lidství a s tím, co jsem právě řekl. V druhé části toho dnešního zamyšlení bych se rád věnoval tomu, co tedy Ježíš na sebe přijal, to plné lidství do důsledku. V té skutečnosti, že se zříká dobrovolně využívání svých božských vlastností. Nejprve se podíváme na celou otázku moudrosti v jeho životě. A to před sebou verše z Lukášova evangelia. Víte, že Lukáš je jediný z evangelistů, který zmíní něco z Ježíšova dětství. Víme, že jsme dneska četli, že jde o narození. Matouš a Lukáš nám něco řeknou. Ale jediný Lukáš zaznamenává jen jediný incident, který se odehrál předtím, než Ježíš veřejně vystoupil ve 30. A to je incident z doby, kdy mu bylo 12 roků. Tehdy jde s rodiči a dalšími poutníky do Jeruzaléma na Velikonoce, na svátky. A svátky končí, poutníci z Galileje se vrací společně a zřejmě už se těší důvěře rodičů jako 12-letým, že to celkem zodpovědný mladý muž. Tehdy byli dospělí ve 13, nějak se nám to posunulo. A tento 12-letý Ježíš najednou zjišťují, že s nimi není. Začnou zjišťovat, se dívat, my jdeme už nějakou dobu. Viděl někdo Ježíše? Říká si Josef, paní, ne. A tak musí hledat. Přece jenom 12, úplně sám by neměl. Tak se vrací pomalu do Jeruzaléma. A my čteme, že po třech dnech jej nalezli chrámě, jak sedí mezi učiteli, naslouchá a dává jim otázky. Všichni, kteří ho slyšeli, divili se rozumnosti jeho odpovědi. Takže ta scéna, do které nás Lukáš uvádí, je scéna v chrámě, kde Ježíš a učenci, znalci zákona spolu vedou diskuzi, debatují. Ježíš naslouchá, Ježíš dává otázky, Ježíš má své odpovědi. A my si říkáme, ve 12. A kdybychom si položili otázku, jak to vysvětlit, jak je to možné? Takováhle moudrost. Tak možná ta naše intuitivní reakce je, no vždyť je to přece Bůh v lidském těle. Ale kdybychom takto odpovídali, takto reagovali, tak tím říkáme, jenom to první, ano, tak Bůh, slupka, lidské tělo, obalen vahnem, není to vidět, že je Bůh, vypadá stejně jako my všichni ostatní, ale pod povrchem je Bůh. Bylo by to pravé lidství, člověk ve všem jako my? Nebylo. A tak Lukáš, těsně před tímto příběhem a bezprostředně po tomto příběhu nám ukáže následující. Lukáš 2:40. Dítě rostlo v síle a moudrosti a milost Boží byla s ním. A v 52. A Ježíš prospíval v moudrosti i na těle a byl milý Bohu i lidem. Co tady vidíme? Růst moudrosti. Potřebuje věčný syn Boží růst moudrosti? Vševědoucí Bůh růst moudrosti? To nejde. To není možné. Potřebuje člověk, Kristus Ježíš, růst moudrosti, tak jako my? Potřebuje. Roste. Učí se od rodičů. Učí se v těchto debatách s moudrými svého věku. A my si musíme říct ano,
ve 12 letech to dotáhl o dost dál než já. Ale pokud se zeptáme proč, tak ta odpověď je v tom, co nám říká Lukáš těmi slovy, a milost Boží byla s ním. Byl milý Bůh. Bůh je s ním. Bůh ví, jakou tento člověk potřebuje moudrost k tomu, aby naplnil své poslání. Bůh ví, že tento člověk, Kristus Ježíš, potřebuje mimořádnou moudrost, aby naplnil své poslání. Jak začne jeho veřejná služba? Bude veden na poušť, bude pokoušen ďáblem, velmi těžký zápas povede. Jak? Moudrosti, které se naučil. Moudrosti slova Božího, moudrosti Ducha Svatého. Kdybychom se podívali do starozákonního textu z Izajáše, tak tam prorok Izajáš píše o Mesiáši, který má přijít následující. I vzejde proutek z pařezu Jišajova a výhonek z jeho kořenu vydá ovoce. Na něm spočine duch Hospodinův. Jaký duch? Duch moudrosti a rozumnosti, duch rady a bohatýřské síly, duch poznání a bázně Hospodinovi. Moudrost, rozumnost, poznání. Jako výsledek čeho? Vševědoucnosti Boha, který se na sebe vzal člověka? A nebo jako důsledek Ducha Hospodinova, který na tomto člověku spočinul? Proč to říkáme? Abychom viděli, že Ježíš je člověk jako my. Člověk, který se učí to, co nevěděl, člověk, který je celé závislý na Bohu, ano, v jeho případě na jeho Otci a na Duchu Božím, který mu dává poznání. Pojďme se nyní přesunout od úvahy nad Ježíšovou moudrostí k úvaze nad Ježíšovým konáním. Od slova a moudrosti ke skutkům a k moci. Když se podíváme zase na Ježíšův život, tak vidíme jednak to fascinující, že bez zbytku naplňuje Boží vůli. To koná. Žasné. A během toho vykoná spoustu neuvěřitelných věcí. A my se ptáme, podobně jako u jeho moudrosti, když mu bylo 12, jak si to vysvětlit? A znovu možná intuitivně odpovídáme, vždyť je to Bůh v lidském těle, nic menšího nečeká. Je to úplně správná úvaha? Jestliže nás Ježíš zve k tomu, abychom šli v jeho šlépějích, abychom žili podle jeho příkladu, abychom konali jeho skutky. A přitom ten, koho vidíme, je Bůh, který jedná, a my jsme jenom lidé, jak bychom mohli tu výzvu naplnit. A tak, když se vrátíme do ještě čteného oddílu z Izajáše, tak onen duch Hospodinův, který spočíne na Mesiáši, je také duchem bohatýřské síly a duchem bázně Hospodinově. Vybírám tyto dvě, bázně Hospodinova. Jeho jedinou touhou je naplňovat vůli Otce. Hledat Boží vůli, rozpoznávat ji, vidět skutky, které činí Otec, a vstupovat do nich, konat je. V jaké moci? Moci Ducha Hospodinova, který je duchem bohatýřské síly. Ježíšova veřejná služba začíná jeho křtem Jordánu. A víš, že tehdy se otevřelo nebe a Duch Svatý na něj sestoupil, dokonce viditelně, jako holubice. A Lukáš pokračuje, že plný Ducha Svatého se vrátil od Jordánu do Galileje, že vstoupil do synagogy
otevřel svitek proroka Izajáše a začal číst. Duch Hospodinův jest nade mnou, proto mne pomazal, abych přinesl chudým radostnou zvěst. Poslal mne, abych vyhlásil zajatcům propuštění a slepým vrácení zraku, abych propustil zdeptané na svobodu, abych vyhlásil léto milosti Hospodinu. Pak zavřel knihu, dali sluhovi, posadil se a oči všech v synagóze byly na něj upřeny. Promluvil k ním, dnes se splnilo toto písmo, které jste právě slyšeli. A apoštol Petr, když káže po mně Korneliovi, tak řekne, Bůh obdařil Ježíše z Nazareta Duchem Svatým a mocí. Ježíš procházel zemí, všem pomáhal a uzdravoval všechny, kteří byli v moci ďáblově, neboť Bůh byl s ním. Když Ježíš uzdravuje všechny nemocné, když Ježíš vyhlašuje svobodu těm, kteří byli pod mocí ďáblovou, činí to ze své božské přirozenosti jako všemohoucí Bůh? A nebo jako člověk, Kristus Ježíš, který je Bohem obdařen Duchem Svatým a mocí a Bůh je s ním. Uvažujme správně o Ježíši. Ano, je to Bůh, který se stává tělem. Ale stává se celým člověkem a jeho poslání musí být vykonáno člověkem. Člověkem, který je plně závislý na Bohu. Člověkem, který je plně závislý na Duchu Svatém, který mu dá veškerou potřebnou moudrost, který mu dá poznat Boží vůli, který ho uschopní k tomu, aby vykonal vše, co je nezbytné, k tomu, aby naplnil své poslání. Autentická zkušenost lidství. Takto Ježíš žije svůj život na této zemi. A tak chci závěrem říct, když si budeme přemýšlet, co to všechno pro nás znamená, že prvé jsme bezpodmínečně milováni naprosto úžasným Bohem, který nelpí na svém božství, na svém trůnu, na svém výsadním postavení, ale kvůli nám. A protože je dokonalé v jednotě s Otcem, udělá všechno, co Otec iniciuje, přichází na tuto zem a ponižuje se způsobem, který je pro nás nepředstavitelný, protože nejsme Bohem a nemůžeme se stoupit takto nízko nikdy. Nechť je mezi námi takové smýšlení, jako v Kristu Ježíši. Nelpěme na svých právech, povinnostech a výsadách. Buďme těmi, kteří jsou připraveni znovu a znovu se ponižovat ve službě druhým. Pak také přijde pozbuzení k tomu, abychom následovali Ježíše Krista, tak jak nás tomu vyzývá písmo. Protože nemůžeme si říct, je to dobře. Ježíš, no jeho velbůh. Potřebujeme někoho, kdo je nám bližší, kteří to řeší. Třeba Mariem a svatým a podobně. Nepotřebujeme celý člověk jako my. Ježíš řekl, přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde a budete mi svědky. Jsme úplně stejně závislí jako Ježíš na moci Ducha Svatého. A Ježíš řekl, že ji přijmeme. Každý, kdo se znovu narodil, se narodil z Ducha. Byl mu dán Duch Boží. Abychom rostli v moudrosti, v poznání, v rozumnosti, abychom rozpoznávali Boží vůli, abychom udělali cokoliv zmocněný duchem, co bude třeba k tomu, abychom naplnili své poslání.
poslání, jsou věci, které jsou jedinečné a neopakovatelné. Ano, někdy se Bůh rozhoduje, že skrze tohoto člověka ukáže i na to, že to je více než jen člověk. To nebude náš případ, my jsme jenom lidi. Ale primárně Ježíš vykonává své poslání jako člověk zmocněný Duchem Božím v naší situaci. Stejný Duch, který zmocňoval Ježíšovo lidství, zmocňuje také naše nové lidství. Tak se radujeme z toho, že jestliže nás písmo vybízí k tomu, abychom šli v jeho šlépějích, abychom žili podle jeho příkladu, abychom konali jeho skutky, nežádá po nás.